Čauky, zdravím vás z našeho showroomu. Dnes tady probíhá oslava 3. narozenin pošmí. Bude to krásný den a máme tady pro vás kytičky, makronky a úžasnou slevu 1+1 kus zdarma. Takže doufáme, že ten den krásně užije. No a pokochejte se záběry, jak to tady krásně vypadá. Na zdraví! Na zdraví! Čauky, zdravím vás z našeho... Ještě jednou, to bylo hrozně zdržené. Máte 1+1 za půl a jednak vás čeká za půl. Čauky, zdravíme vás z našeho showroomu. Ještě jednou. Klidně můžeš říct showroom. A blbblbl. Já jsem si říkala, že... Ha ha ha.